Dobrý den, vítám vás u druhé části komentovaného auditu e-shopu pro děti a mamičky SK. V tomto díle si projdeme část auditu, která se jmenuje doporučení. Element kategorie text obsahuje pouze jednu hodnotu. Jak jistě víte, Heureka má, co se týče kategorií, jasno. Chce znát celý řetězec kategorií. V našem případě je ve feedu e-shopu uveden kategorie text hygiena / kúpanie. Jedná se o zboží přebalovací pult. Zadejme si toto zboží do Heureky, abychom viděli, jaká kategorie mu přísluší. Zjišťujeme, že zboží má samostatnou kategorii – přebalovací pulty a podložky. Po rozkliknutí zjistíme celou cestu kategorie. Nyní víme, že tomuto zboží přísluší hodnota kategorie textu dětský tovar, dětský nábytok, přebalovací pulty a podložky. Element kategorie text chybí nebo je prázdný. Pokud by se nám tato chyba stala u zboží.cz a náš výrobek by měl správný název, s největší pravděpodobností by byl zařazen do produktové karty. Heureka je v tomto ohledu náročnější a vyžaduje správný název, ale i kategorii. Když tedy kategorii do feedu nedodáte, máte smůlu. Produkt zůstane pouze ve full textu. Dále odhalil audit dvojí problém s EANem. EAN je unikátní číselné označení produktu, které má jasně daná pravidla. Každý produkt má mít svůj vlastní EAN. V testovaném feedu existuje 61 duplicitních EANů. Jak jsem řekl před chvílí, EAN má jasná pravidla. Jeho číselná hodnota má několik zákonitostí, které rozebereme někdy jindy. Každopádně v našem případě obsahuje velká část produktů ve feedu neplatnou hodnotu EANu. Bývá často zaměněn za item ID nebo jakékoliv interní označení produktu. Je dobré dát si na správnost EANu pozor. Ulehčí vám párování v mnohých vyhledávačích zboží. Element product neobsahuje hodnotu elementu product name. Hodnota product name značí základní název produktu. Product je rozšířený název zboží, který ovšem musí obsahovat hodnotu product name. Čistě pro příklad. Product name může být Nokia Lumia 520 a product Nokia Lumia 520 s obalem zdarma. To je k dnešnímu auditu vše. Vyzkoušejte si Mergádův audit na svém e-shopu a odhalte chyby, které vám brání v lepších konverzích. Děkuji za pozornost a brzy na viděnou u dalšího videa.